Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Jak dlouho trvá, než se člověku podaří stát se kulturní a společenskou bytostí? Koho musí na cestě životem potkat, s kým si povídat? Kdo mu ukáže, jak objevit hluboké city, jenž se ukrývají v lidském nitru? Snad mi dáte za pravdu, že právě v dětství by tím hlavním impulzem mohla být základní umělecká škola. Je v ní spousta dětí, kterým se líbí malovat, zpívat, tančit a hrát si. A spousta dospělých, kteří svůj život zasvětili umění a jsou ochotni předávat dalším generacím, co se stihli oni sami z té neuvěřitelné, obsáhlé pokladnice kulturního dědictví lidstva naučit. Za 110 let existence hudební školy nesoucí název skladatele Viléma Petrželky bylo těch zúčastněných osobností tolik, že jmenovat je byl by dnešní večer zaplněn jen jejich výčtem. Ráda bych však poděkovala už tradičně našim stálým sponzorům, a sice městu Ostrava, společnosti Arlet Engineering, firmě Kont Klima a radě rodičů a přátel umění, působících při naší škole. Hned na úvod si dovolím pozvat na jeviště současného pana ředitele Aleše Bínu a poprosit jej o zahájení slavnostního koncertu na půdě konzervatoře, která je pro mnohé naše studenty cílenou školou ve vzdělávání.